Také do 6. týdne v roce pro vás Jindřichohradecká televize zpracovala aktuality, zajímavosti i pozvánky z města nad Vajgarem. Přeji dobrý den a pojďme už na první příspěvek. 125 milionů korun chce v letošním roce proinvestovat Jindřichohradecká radnice do městského rozvoje. Peníze zaplatí investice do dopravy, školství, životního prostředí a najdou se i prostředky na zlepšení komunitního života. Přehled toho nejzajímavějšího, co naše město letos čeká, jsme pro vás zpracovali do prvního příspěvku. Celou čtvrtinu rozpočtových výdajů města na letošní rok spolknou plánované investice směřované do rozvoje Jindřichova Hradce. Pro představu jde o cirka 125 milionů. Peníze zaplatí jak projekty, které se chystají až na příští roky a vznikají zatím jenom na papíře, tak i akce přímo chystané na letošek. Nejvýznamnější mezi nimi je třetí etapa rekonstrukce Václavské ulice. Její kompletní rekonstrukce, to znamená veškeré sítě plus vozovka, chodníky a tak dále. Začíná se tam, kde se skončilo, to znamená u nemocnice křižovatka a pokračuje dál směrem k sídlišti Hvězdárna. A třetí etapa je zakončena za křižovatkou československých legií. Rekonstrukce se letos vrátí i do Zákostelecké ulice. Naváže se tu na loňské práce v úseku od ulice Školní po Zákostelecké náměstí. Naproti Máří Magdaleně se objeví zpomalovací práh a začne tady platit taky nová obytná zóna kvůli bezpečnosti. Bezpečnější to budou mít i cyklisté a lidé na procházce, pokud půjdou z Denisovy ulice směrem na Šajbu. Aby se vyhli přecházení přes silnici první třídy, vznikne pro ně stezka pod městským obchvatem. Povede pod podchodem podél Hamerského potoka. Co se týká třeba oblasti školství, tak tam nás čeká akce výměna elektroinstalace na 5. základní škole a vlastně v letošním roce bychom chtěli zrealizovat ten pavilon centrálních funkcí, to znamená taková ta budova, když do té 5. základní školy vejdete, jak je vlastně ředitel na šatny. Zase se jedná o první část poměrně rozsáhlé akce, protože samozřejmě chceme pokračovat i v těch ostatních pavilonech tady na té základní škole. Na 5. základní škole se bude investovat ještě do prostor bývalého školnického bytu, který jako zázemí užívá zapsaný spolek IMKA. Pro nové aktivity rodin s dětmi, ale i pro větší kapacitu spolku se má zázemí v letošním roce efektivně uspůsobit prozatím za 4 miliony korun. Velmi významnou akci, která bude započata v tomto roce, ale zejména se to gro bude, co se týče projektové dokumentace, tak je intenzifikace čistírny odpadních vod v Jindřichově Hradci, kde se počítá pro letošní rok s takovou úvodní částkou, která je ve výši 10 milionů korun. Samozřejmě jako v loňském roce a v předchozích letech máme zde i revitalizace rybníků, jedná se o rybník Bezděkov v místní části Políkno, kde už máme požádáno i o dotaci tady na tu revitalizaci a dále budeme připravovat projektové dokumentace na dva rybníky v místní části Otín. V další projektové dokumentaci se zatím chystá osazení nové infrastruktury pro nové bydlení ve Zbuzanech směrem na Kardašovu Řečici. A vzniká třeba i studie na parkovací dům, který by v budoucnu mohl ulehčit řidičům na sídlišti Hvězdárna. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. V Jindřichově Hradci vznikl návrh strategického plánu rozvoje města na období 2021 až 2025. Smyslem dokumentu je vytýčení klíčových oblastí rozvoje. Navrhovaná část materiálu je rozdělena do 6 základních pilířů. Strategický plán bude do 25. února k dispozici na městském webu. Na webových stránkách Jindřichova Hradce je vyvěšený strategický plán rozvoje města, který mohou místní obyvatelé až do 25. února připomínkovat. Je to základní dokument, který město potřebuje pro svůj rozvoj. Vzniknul na popud výboru pro rozvoj města a tam také vznikl jeho základ, který byl později dopracován aparátem městského úřadu. Připomínky k dokumentu, který má 95 stránek, je možné zasílat na e-mail hron@jh.cz.
A potom tyto připomínky budou případně zapracovány do toho strategického plánu. Ten strategický plán půjde znovu do Rady města k projednání, ta ho projedná, postoupí zastupitelstvu a až nakonec poslední slovo bude mít zastupitelstvo, které by mělo tu konečnou podobu strategického plánu schválit. Strategický plán rozvoje města určuje 6 základních pilířů. Je to komunitní život a zapojení občanů do řízení města, propojení města, prostředí pro rozvoj podnikání, oživení historických částí města, kvalita vzdělávání a přiblížení města přírodě. Těchto 6 pilířů je rozděleno do 31 specifických cílů, kterých chce město vlastně dosáhnout, aby právě dosáhlo celé té vize toho strategického plánu. A k těm každým cílům jsou ještě určeny opatření, které mají právě dosáhnout těch cílů. Těch opatření je celkem 171. Můžeme třeba uvést příklad u jednoho takového specifického cíle, kterým je udržení mladých pracujících rodin tady ve městě a podmínky pro ně, aby byly lepší. No a tam jsou ty opatření třeba taková, aby tady byl rozšířen počet bytů, aby se tady stavěly nové byty, aby byly tady možnosti, kde bydlet, kde si postavit dům. Dalším opatřením, které má k tomuto cíli vést, je například dostatečná kapacita mateřských a základních škol nebo dostatek pracovních míst. U každého cíle je také připraven indikátor, který jeho dosažení zpětně zhodnotí. U tohoto cíle je tím indikátorem zvýšení počtu obyvatel ve městě, zvýšení počtu právě bytů a potom taky můžeme se podívat zpětně i na to, jestli třeba se snížil věkový průměr obyvatel města a tak dále. Součástí strategického plánu je i samostatná kapitola o možnostech financování, která obsahuje druhy finančních podpor z Evropské unie, národních zdrojů nebo ze státních fondů. Z Jindřichova Hradce, Lucie Váchová. Od konce ledna platí mimořádná opatření pro chovatele drůbeže. Důvodem je ptačí chřipka. Výskyt nemoci potvrdili veterináři v jižních Čechách už na několika místech. Ptačí chřipka se na konci ledna objevila na jihu Čech nejdřív u dvou uhynulých labutí na Písecku a potom ještě v jednom malochovu poblíž Tábora, kde na nemoc zemřelo 15 slepic. Když pár dní na to potvrdili veterináři výskyt nemoci ještě u 5 divokých kachen a jedné labutě na Starohaklovském rybníku u Českých Budějovic a další nakažená labuť uhynula na Otavě u Píseckého Hradiště, rozhodla veterinární správa o vyhlášení mimořádných opatření. Celorepublikově platí zákaz chovů ve volných výbězích. Nařízení se týká chovů drůbeže podléhajících evidenci podle plemenářského zákona. Tam, kde majitelé nemůžou zajistit chov v uzavřeném objektu, musí minimalizovat riziko kontaminace vody i krmiva. Veterinární opatření také zakazují ptačí výstavy, soutěže nebo i trhy s drůbeží, které se ale kvůli koronaviru stejně nemohou konat. Cílem nařízení je snížit riziko kontaktu domestikovaného ptactva s ptáky, kteří žijí volně v přírodě. Virové onemocnění způsobuje ptákům dýchací potíže a do 2 dnů po vypuknutí nemoci dochází k masovým úhynům. Inkubační doba nemoci je necelý týden a výskyt nákazy se potvrzuje zpětně v laboratoři. Lidé se influenzou drůbeže mohou nakazit od infikovaného ptáka, ale i kontaktem s jeho exkrementy. Chřipka se od ptáků může navíc přenést i na drobné savce. Je proto žádoucí vyvarovat se kontaktu s uhynulými nebo podezřelými ptáky a třeba je také hlídat děti a domácí mazlíčky, aby s takovými ptáky nepřišli do styku. Chovatelům pak veterina doporučuje nedržet slepice a krůty spolu s vodní drůbeží a domestikovaná zvířata pokud možno nenapájet neošetřenou vodou z nádrží, kam může mít přístup i volně žijící ptactvo. Vedle vody je třeba zamezit i znečištění krmiva trusem volně žijících ptáků a zvýšený úhyn, onemocnění nebo i změnu chování drůbeže vždy hlásit na veterině. Na všech základních školách v Jindřichově Hradci stále platí distanční výuka u všech ročníků, kromě prvních a druhých tříd. U dětí, které školu mohou osobně navštěvovat, se zatím karantény objevují jen v jednotlivých případech. K úplnému uzavření tříd tak dojít nemuselo. Trochu jiná situace je ale ve školkách. Jak děti i pedagogové neobvyklé podmínky výuky zvládají, tak to se dozvíte v naší další reportáži. Distanční výuka na základních školách v Jindřichově Hradci stále probíhá u všech ročníků s výjimkou prvních a druhých tříd. Karantény nebo onemocnění dětí covidem se tu řešily zatím pouze v jednotlivých případech. Školy uzavřeny být nemusely. Trochu jiná situace je u mateřských škol.
Například na třetí mateřské školce na Vajgaře, tam nám došlo k tomu, že nám onemocněla téměř polovina provozního personálu, to znamená paní kuchařky, paní uklízečky, které vlastně jsou v neustálém kontaktu s dětma, takže tam je karanténa nařízená až vlastně do dneška. Bohužel došlo k tomu, že personál není, nejsou paní učitelky, takže ředitelka mateřské školky si požádala vedení města, respektive radu města o uzavření mateřské školky, takže do pátku máme tuto školku uzavřenou. Například na čtvrté základní škole má distanční výuka několik podob. Od online hodiny ve virtuální třídě po různé způsoby práce, jako je třeba zadávání textů, prezentací, okomentování prezentací, komunikace početu a podobně. Funguje to dobře, s tím, že v podstatě už jsme měli dost času vyladit případné nedostatky, které se objevily na jaře. Nakoupili jsme techniku z podpory, kterou poskytlo Ministerstvo školství pro školy, takže techniky teď máme dost pro ty potřebné, kdo potřebují techniku půjčit. Dále jsme využili nabídky společnosti T-Mobile, která vlastně nabídla pro žáky volnou kartu pro data. A tyto karty, dostali jsme jich 10, jsme nabídli žákům, jsou zaktivované a děti se díky těmto telefonním kartám s neomezenými daty mohou přihlásit. Distanční výuku děti i učitelé zvládají dobře. Novinka je to například pro mladého učitele matematiky a fyziky, který ve čtvrté základní škole začal pracovat po dokončení svého studia. Zkušenosti s mýma žákama jsou určitě dobrý. Samozřejmě se najdou i tací, kterým jakoby to chvilinku trvá, že musí se jim to neustále připomínat, ale jinak zkušenosti jsou dobrý. Nemůžu si nějak jako stěžovat, že by ty děti nechtěli nebo nějak to extra zanedbávali, to ne. Chápu, že je to jak těžký pro nás, tak i pro ty děti, když už ta distanční výuka trvá nějaký ten pátek, takže je to pro ně těžký a zase se snažím je chápat a snažím se jim nějak víc stříct a pomáhat jim se všim. Ve školním rozvrhu mají děti určené hodiny, na které se musí vzdáleně připojit. Já osobně to dělám tak, že mám připravený nějaký materiál, většinou v elektronické podobě, který jim zobrazím pomocí vlastně počítače, že jim nazdílím obrazovku. Ty děti vlastně ten můj materiál vidí a já mám ještě k tomu notebooku připojený vlastně tablet dotykovej, kde jim vlastně můžeme počítat příklady, že já to vlastně píšu, jako kdybych to psal rukou na tabuli, tak oni to takhle vidějí. Takže když máme online výuku, tak postupujeme nějak takhle pomocí nějakých elektronických materiálů a jakmile online výuku nemáme, což jsou vlastně 2 hodiny v tom celém týdnu, tak jsme domluveni, že vždycky dostávají nějaké krátké zadání, aby vlastně nebyly na jednu stranu o tu výuku ochuzeni a na druhou stranu, aby si ty různé poznatky z té online výuky procvičili, tak dostávají domácí úkoly, aby právě pracovali ještě aspoň chvilku doma sami. Do školy na rozdíl od jejich starších kamarádů mohou osobně chodit jen žáci druhých a prvních tříd. Ti byli doma i s prázdninami pouhé 4 týdny. Ta výuka se vůbec nezměnila, ty děti vlastně byly doma 3 týdny, 4 i s prázdninami, jinak byly ve škole, takže pro ně se nic nezměnilo, ta výuka je úplně stejná, jediný co, tak musíme mít na puse roušku, no, na ústech. A jinak pracují úplně stejně, skupinové práce, pracujeme u tabule, hrajeme hry různý, pexeso a podobně, takže myslím si, že to pro ně není nějaká změna. Epidemiologické situaci a mimořádným opatřením škola samozřejmě musela svůj provoz přizpůsobit. Ráno přichází děti od 7:30 a škola je otevřena, děti prochází vlastně hlavním vstupem průběžně, takže nedochází k takovému srocování před školou a odchází do svých tříd. My máme vlastně teď přítomny 4 třídy, každá třída má do 20 žáků, což je takový poměrně malý počet a děti ze šatny odchází přímo do své třídy. Máme to tak, že na jednom patře pavilonu se vyučují 2 třídy a co se týče návštěvy toalet, tak si to paní učitelky kontrolují tak, aby se děti nepotkávaly. A dále na toaletách jsme teda vlastně nahradili ručníky, papírové ručníky o soušeči rukou. Na oběd do školní jídelny pak děti odchází postupně v 5minutových intervalech. Každá třída má svůj sektor, který zaměstnanci pravidelně dezinfikují. Maximálně se tu sejdou 2 třídy, školáci taky jsou dost daleko od sebe.
Před odchodem do jídelny navíc děti ještě používají dezinfekci na ruce. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Dalších 9 let budou moci jindřichohradečtí pionýři využívat objekt v Husově ulici, který je v majetku města. Na prodloužení výpůjčky se dohodli radní Jindřichova Hradce, kteří zvedli ruku také pro inovaci budovy. Tady ale bude záležet na tom, jestli pionýři získají dotaci od Jihočeského kraje. Jindřichohradecká skupina zapsaného spolku Pionýr 8. března má dohromady ke 130 členům, z toho kolem 60 pod 18 let. Společně pořádají víkendové akce a výpravy. O prázdninách taky letní tábory a mimo koronavirovou dobu se oddíly schází každý týden ke schůzkám v jednopodlažní budově v parčíku mezi gymnáziem a okresním soudem. Nemovitost ale patří městu, které teď na konci ledna prodloužilo organizaci výpůjčku až do roku 2030. Radní města zároveň zvedly ruce pro zvelebení budovy. Konkrétně se tady vymění elektroinstalace. Původní rozvody jsou totiž už z 80. let a třeba v učebnách je málo zásuvek a navíc jsou nevhodně umístěné. Taky světla jsou tu ve špatném stavu a prostory, kde se běžně pohybují děti, by zasloužily ochranu proudovým chráničem. Zatím taky hrozí vypadnutí jističů v momentě, kdy tu pionýři pracují s místní 3D tiskárnou. Potřebné inovace jsou zatím vyčíslené na 125 tisíc korun z daní. Radní na rekonstrukce kývli za podmínky, že spolek požádá o dotaci Jihočeský kraj, který by vše potřebné mohl uhradit až z 80%. Zbytek pak dofinancuje město z vlastní kasy. Jestli peníze z kraje na opravu pionýrského zázemí přitečou, se bude vědět do jara. Slavnosti Adama Michny z Otradovic, opera a nebo činohra na nádvoří Jindřichohradeckého zámku. U všech těchto akcí počítá Kulturní dům Střelnice i letos s realizací. Tradiční zážitky mají už pevné datum a město se na jejich pořádání také snaží získat dotace. I když se zatím žádná kultura kvůli koronaviru naživo pořádně dělat nesmí, Jindřichohradecký kulturní dům Střelnice už teď chystá akce na hlavní turistickou sezónu a schání taky finanční prostředky. Počítá se třeba s tradiční činohrou, tu by měl zámek letos hostit 2. a 3. července. Akce běžně vyjde na 200 tisíc korun, z toho 140 tisíc by tentokrát mohlo město získat od Jihočeského kraje. Dalšími 100 tisíci by kraj mohl zadotovat operu, která tradičně zakončuje prázdniny na Státním hradu a zámku. Letos město navíc neplánuje jedno, ale hned 2 představení. Na pátek 20. srpna se počítá s operou Jakobín a 2 dny později se má na zámku hrát ještě i Prodaná nevěsta. U obou kulturních zážitků se počítá s náklady 300 tisíc. A dalších 120 tisíc spolknou podzimní slavnosti Adama Michny z Otradovic. I na ně by kraj mohl přispět částkou 84 tisíc. V pořadí už 27. ročník festivalu barokní hudby má v našem městě proběhnout od 17. do 19. září. Všechny peníze od Jihočeského kraje chce město čerpat přes dotaci na kulturní rozvoj a se všemi 3 událostmi radnice počítá i v případě, že by grant nevyšel a financování by tak zůstalo jenom na městě. Během 2. únorového týdne zveřejní Kulturní dům Střelnice další záznam z představení divadelního spolku Jablonský. Tentokrát si můžete online připomenout hru, kterou jindřichohradečtí ochotníci hráli poprvé už v roce 2007. Dovolte mi, abych vás jménem Kulturního domu Střelnice pozval v pořadí již na 2. sledování záznamu divadelního představení divadelního spolku Jablonský. Tentokrát se bude jednat o hru Poprask na laguně. Tuto hru budete moci sledovat opět na YouTube kanále Kulturního domu Střelnice a to kdykoliv od 8. do 14. února. Děj této hry italského autora Karla Goldoniho se odehrává v malém rybářském městečku poblíž Benátek a je plná povykování, křiku, komických situací. Divadelní společnost Jablonský ji poprvé uvedla v roce 2007. Více informací o hře najdete na webových stránkách divadelní společnosti Jablonský dsjablonsky.cz a na www.kultura.jh.cz.
Stálé expozice Muzea Jindřichohradecka se v loňském roce rozrostly o výstavu středověkých památek z kamene. Pro expozici dokonce vznikly nové prostory v muzejních sklepeních. Kvůli koronaviru ale výstava musela po většinu loňské sezony zůstat zavřená. Než otevře letos, můžete se do podzemních prostor muzea podívat alespoň v naší další reportáži. Sklepní prostory na Balbínově náměstí si díky podzemní atmosféře a stropním klenbám přímo říkali o zhotovení výstavních prostor. Kvůli vlhkosti by tady ale většina muzejních exponátů nemohla zůstat. Zdejší prostředí ovšem nijak neublíží kamenům, takže tu vznikla stálá expozice z muzejních sbírek. Za působivého osvětlení čekají na návštěvníky kousky historie rozmístěné po dvou výstavních síních. Kolega Burian chtěl některé kameny pověsit na zeď, jak vidíte, takže to se nakonec podařilo. Poprosil jsem pana Sládka, místního kováře a umělce, a ten s jeho pomocí vlastně jsme ty kameny dostali na zeď. Právě to vypadá jako, že se tam jen tak lehce vyhoupli, ale dalo nám to dost práce. Pomocí různých pákových mechanismů je dostat na stěnu. No. Muzeum má ve svých sbírkách na 200 historických kousků. Nejstarší jsou přitom už z poloviny 14. století. Do výstavy ve sklepení se nakonec dostalo 40 nejzajímavějších exponátů. Pořádně zapotit se při jejich přesunu musela parta stěhováků. Ty kusy jsme se nemohli dostat sami po schodech. Ty nejtěžší mají kolem 400 kg. To jsou tyhle ty. Třeba tenhle ten prostřed. A jinak se to pohybuje kolem tak 250 až 300 kg. No. Na návštěvníky čekají v expozici nejrůznější kousky. Vedle pokladniček z kostelů jde třeba o piedestaly anebo kamenná ostění. Nálezy jsou hlavně přímo z Jindřichova Hradce, ale i z přilehlého okolí. Do Jindřichova Hradce, do našeho muzea, jezdí z celé republiky lidé, kteří se zajímají smírčími kameny, deskami se smírčími kameny a s příběhy nebo votivními kameny, takže ty jsou tady vystavené v podstatě všechny, co máme ve sbírkách. Máme tady vystaveny třeba tympanony, to znamená, jsou to kameny, které jsou ozdobné, používaly se nad vchody především v kostelích nebo v církevních objektech. Jsou tady okenní kružby z bývalého kostela svaté Alžběty u Malého Vajgaru, který vlastně je datován od roku 1399. Raritou je třeba gotický čtyřotvorový svícen. Takové se v celé České republice našly jenom dva. Vedle muzea Jindřichohradecka se druhý svícen vystavuje v Albrechticích u Klatov. Jedním ze dvou nejzajímavějších exponátů, které zde máme vystavený, je kamenný tympanon z poloviny 14. století s motivem dvou andělů vytahujících hřeby z rukou Krista. A jeden z těch andělů má v rukou vlastně klíč, který vypadá velmi novodobě. Je to taková trošku záhada pro, budu říkat, i záhadology. Zaujmout umí i desky s kamennými nápisy, na kterých je historie doslova vytasaná do kamene. Takzvané votivní kameny pochází z 16. 17. století a původně zdobily kostely. Jsou to kameny, kde jsou napsané příběhy. Většinou je to něco jako díku vzdání nebo příběh, jak zemřel dítě v několika málo letech, nebo dotyčný člověk, je tam napsané většinou jméno. A je to příběh toho člověka s tím, že se očekává jeho návrat na zem. To znamená jako zmrtvý vstání. Výstavu chtělo muzeum otevřít původně už loni na jaře, k příležitosti 800 let od první písemné zmínky o Jindřichově Hradci. Do toho ale vstoupil koronavirus, takže si expozici nakonec lidé měli možnost prohlédnout jenom v letních měsících, než udeřila druhá vlna epidemie. Pokud to situace dovolí, plánuje se muzeum veřejnosti otevřít opět v dubnu. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Více toho do našeho magazínu v tuhle chvíli už nevešlo. Díky, že jste se dívali, a už jen připomenu, že další magazín pro vás budeme mít připravený opět zase v pátek.